Čau, takže dneska si na potítku řekneme něco o jednom z nejznámějších Shakespeareových dramat, a sice o tragédii Hamlet. Že Hamlet začíná slovy kdo tam? U Shakespeara jsou obvykle důležité hnedka začátky, ty první věty, protože předznamenávají, o co se bude v té hře jednat. A na začátku se ptá jeden strážný druhého strážného, kdo tam? To je dobrá otázka, protože Hamlet je komplikovaná hra. V Hamletovi totiž nevíme, co si kdo myslí, jaké jsou záměry, které postavy a tak dál. Pořád tam někdo někoho špehuje, pořád někdo hraje nějaké divadlo, ať už doslova nebo metaforicky. Je tam málo postav, ta hra se odehrává na malém prostoru. Co je taky zajímavé, ve většině Shakespeareových dramat fungují takzvané promluvy stranou. To znamená, že některá postava se postaví na kraj pódia a má jakýsi vnitřní monolog, kde buď komentuje to, co se v té hře děje, nebo sděluje svoje úmysly a tak dál. V Hamletově se tohle neděje. V Hamletově totiž málo kdy, nebo skoro nikdy, je nějaká postava sama. Jo, pořád je tam někdo přítomný, někdo poslouchá a je strašně těžké rozkrýt, co kdo říká. Stejně tak Hamlet sám je vlastně mistr ironie. U Hamleta nevíte, kdy to myslí vážně, to, co právě říká, kdy si z někoho dělá legraci, nebo dokonce kdy je ironický vůči divákovi. Takže na tohle je důležité pamatovat, když Hamleta čtete. Já vám teďka stručně shrnu děj, nicméně upozorňuji, pokud třeba chcete jít k maturitě a mluvit o Hamletovi, přečtěte si to sami, protože je to nejdelší Shakespeareova hra, ten děj je dost komplikovaný. Odehrává se to v hlubokém středověku v Dánsku na hradě Elsinor, kde se Hamletovi, což je princ, zjeví duch jeho mrtvého otce. A ten duch mu prozradí, že nezemřel přirozenou smrtí a že ho zavraždil jeho bratr. Ten se jmenuje Claudius. A zavraždil ho tak, že mu při odpočinku v zahradě nalil do ucha jed, volehlav. Když to Hamlet zjistí, tak samozřejmě on si není jistý, jestli se mu vážně zjevil, jestli to nebyla nějaká halucinace, tak si chce potvrdit, že je to pravda. Mimochodem Claudius, ten jeho strýc, si mezi tím vzal Hamletovu matku a je teďka králem. Což mimochodem znamená, že tím Hamleta připravil o trůn, protože Hamlet měl být následník svého otce. No a aby si teda Hamlet ověřil, že skutečně jeho otce zavraždil jeho strýc, tak požádá herce, kočovnou společnost, která přijede na ten hrad, aby v rámci svého představení, aby do něj vložili i scénu, kde někdo zabije někoho tím, že mu nalije do ucha. Ty herci to tedy sehrají, tuhle tu hru, a Hamlet celou dobu pozoruje Claudia a všimne si ve chvíli, kdy se tohle děje, ta scéna v tom divadle, všimne si, že Claudius zbledne a tomu potvrdí, že on vlastně je ten vrah. Mimochodem Claudius je z toho tak vyděšený, že uteče z toho sálu a nechá zrušit to představení. A v tuhle chvíli nastává zajímavá situace, protože Hamlet ví, že Claudius zabil jeho otce. Ale nemůže s tím nic udělat, protože nemá žádný důkaz. Jo? To, že mu to řekl duch, nic neznamená. A stejně tak Claudius ví, že Hamlet ví, že on je vrah. Tak kdy zkrátka ti dva o sobě vědí, co kdo spáchal, chtějí jeden druhého zničit, ale nemůžou to udělat. Protože Hamlet teoreticky nespáchal nic, za co on by měl jít do vězení. A stejně tak Hamlet nemá žádný důkaz pro to, že Claudius zabil jeho strýce. A v tuhle chvíli začíná taková hra naschovávanou, kdy se, jak říkám, jich se pořád špehují a vymýšlejí, jak toho druhého zničit. Nicméně tam potom nastane taková nepříjemná situace pro Hamleta. Protože on mluví se svojí matkou a všimne si, že v tom pokoji se pohne závěs. Jelikož on si myslí, že je to ten Claudius, který je špehuje, tak do toho závěsu bodne. Jenže nezabije Claudia, za tím závěsem byl schovaný jenom jakoby nějaký nižší šlechtic, který se jmenuje Polonius. A to znamená, že Hamlet vlastně zabije nevinného člověka. Čímž začínají problémy. Tohle vyřeší Claudius tak, že on teda vymyslí jakou past, totiž že pošle Hamleta do Velké Británie, má to být něco jako diplomatická cesta, nicméně mu dá lísteček, který má předat tomu anglickému králi, který říká, že Hamlet má být popraven. Nicméně tohle všechno se neděje na scéně, o tom jenom víme z vyprávění. Ta past se nepovede, Hamlet se vrátí. Vrátí se na ten hrad a Claudius už tedy se rozhodne, teď je potřeba to skoncovat. Vymyslí, že uspořádají šermířský souboj, přátelský šermířský souboj, se synem toho Polonia, kterého Hamlet zavraždil. Ten syn se jmenuje Laertes. Nicméně Claudius to ošetří tak, že vlastně potře ten kort jedem a ještě si tu pojistí tak, že některé nápoje nechá napustit jedem v té místnosti. No a na závěr zkrátka oni spolu bojují, zemře přitom královna, která se napije toho jedu, zemřou úplně všechny postavy. Zemře Laertes, zemře Claudius, kterého probodne Hamlet a na zranění jedem umírá i Hamlet.
Takže když se podíváme na děj, co si z toho vzít? Na začátku teda Hamlet zjistí, že jeho strýc zavraždil jeho otce, pak se tam něco děje, 3,5 hodiny, aspoň v plné verzi na divadle, a nakonec se všichni pozabijí. Když jsem v minulém díle říkal, že každá doba má svého Roma Julii, každá doba má svého Macbetha, s Hamletem je to těžké. Hamlet je tak známý proto, že my zkrátka nevíme, jak ho interpretovat. Existují skutečně stovky různých interpretací a málo kdo si s tím ví rady. Můžeme říct, že to je hra o pomstě? Možná. Samozřejmě je tam spousta takových těch existenciálních momentů, že kdy Hamlet přemýšlí o smyslu života, o smyslu všeho dění, to je to známé být či nebýt a tak dál. Další důležitý aspekt Hamleta je šílenství. Hamlet totiž skoro od začátku předstírá šílenství, aby zmátl toho krále. Ale my vidíme, že to šílenství předstírá, protože on třeba občas jako pronese stranou, skrýte se myšlenky, už jde. Stejně tak vidíme v těch jeho rádoby šílených slovech, že on tam ukrývá nějaké jako pravdivé významy. Když se ten Polonius, kterého on později zavraždí, zeptá, co to čtete, princi? Že Hamlet má v ruce knížku. Hamlet odpoví slova, slova, slova. Což může znít jako nějaká výpověď nějakého blázna a zároveň je v tom smysl. Nicméně postupem v času my v té hře zjišťujeme, že Hamlet asi skutečně má nějaký psychický problém. On chvíli se chová racionálně, chvíli předstírá šílenství, ale chvíli dělá věci, které skutečně šílené jsou. Mimochodem, Hamlet způsobí smrt své milenky, Ofélie, protože on se k ní chová velice škaredě, kromě toho jí zabije otce, protože ona je dcera toho Polonia, a ona potom spáchá sebevraždu. Hamlet se taky chová velice krutě ke své matce, které vyčítá, že moc krátce po smrti jejího manžela se znovu vdala. Takže u toho Hamleta my vlastně nevíme, jestli je šílený nebo není šílený. Shakespeare nám nedá žádné vodítko. Shakespeare to píše tak, že vy se nemůžete rozhodnout ani pro jednu variantu. Na jednu stranu je divné, že se mu zjeví ten duch, a jediné, co mu řekne, je Hamlete, pomstí mě. A potom mu řekne, že zkrátka jeho bratr ho zavraždil. Od té doby si tam ten duch ukáže ještě jednou, ale nikdo kromě Hamleta ho nevidí. A my můžeme se třeba domnívat, že ten duch je vlastně jenom výplod Hamletovy fantazie, nějaký jeho vnitřní monolog. A dávalo by to smysl. Už proto, že v jedné scéně skutečně je Hamlet, je tam královna, zjeví se duch, mluví s Hamletem, ale královna nic neslyší. Nicméně opět Shakespeare nám nedává až tak jasné vodítko, protože na začátku toho ducha spatří vlastně ty stráže na hradbách. A spatří ho i Hamletův přítel Horácius. Stejně tak další zajímavá věc je, že Hamlet je strašně rozpolcená osobnost. Jedna z velice zajímavých scén je, že Hamletovi se v jednu chvíli naskytne šance zabít Klaudia. Že on ho přisíhne samotného a ono se zdá, že se modlí. Že on klečí a má ruce spjaté v modlitbě. Nicméně Hamlet to neudělá ze zajímavého důvodu, protože Hamlet si řekne, kdybych já ho teďka zavraždil, tak on půjde do nebe. Tak tenkrát to fungovalo, tak lidi mysleli, že když vás někdo zabije, přitom když se modlíte, tak půjdete rovnou do nebe. A on Hamlet nedokáže snést myšlenku, že bude v nebi s vrahem svého otce. Takže on ho nezabije. Na druhou stranu, to je nějaké vlastně přemýšlení dobrého katolíka. Nicméně potom, ve chvíli, kdy zabije Hamlet toho Polonia, který je sice hlupák, ale nic špatného nespáchá, Hamletovi je to víceméně jedno. On nemá žádné výčitky svědomí. On dokonce nad tělem mrtvého Polonia pronese, jak stich a zvážněl, nad čím asi hloubá, když žil, byl to jen užvaněný trouba. Takže on vlastně urazí ještě mrtvolu člověka, kterého právě zavraždil, nevinného člověka. A ač na začátku se nám může zdát jako nějaká kladná postava, Hamlet na konci téhle hry už rozhodně není nějaký prostě kladný, pozitivní hrdina, který koná dobro. Hamlet je jenom jedna z postav, které se účastní té krvavé maškarády. Zajímavé je i to, že na rozdíl od jiných Shakespeareových her, tady ani nemáme vyloženě zápornou postavu. Že Claudius je sice vrah, který dokonce spáchá vlastně 3 nejzávažnější hříchy. On zabije člověka, zabije krále a navíc zabije svého bratra jako Kain. Na druhou stranu my víme, že Claudiovi to je líto. On je velice rozpolcený a psychicky labilní a lituje toho svého činu a tak dál. Existuje spousta interpretací Hamleta, existují dokonce i velice divoké interpretace, třeba psychoanalýza vykládá celý ten děj jako vlastně variaci oidipovského komplexu. Oidipovský komplex, že to znáte, že syn se zamiluje do své matky a nenávidí svého otce, to je velice zjednodušené, ale může to tak být. Sigmund Freud vykládá situaci, proč Hamlet nezabil Claudia, který se modlil, ne proto, že by se modlil, ale proto, že mu vlastně byl podvědomě vděčný za to, že se zbavil svého otce a tak dál. Ale jak říkám, tyhle interpretace jsou dost divoké. Já bych se mohl pokoušet vymýšlet nějaké své vlastní interpretace toho, o čem je vlastně Hamlet. Možná o pomstě nebo o zbytečné pomstě. Ať bych dospěl k čemukoliv, když bych si potom přečetl nějaké studie o Hamletovi, každá by pravděpodobně říkala něco jiného. A možná proto je Hamlet asi nejznámější Shakespeareovo dílo, protože pokaždé, když ho čtete,
tak si z něj vlastně odnesete něco úplně jiného. To by všechno.